G.M. Gilbert, Norimberský deník. Pátá část. 14. prosince. Masové vraždění v Polsku. Prchavý plamejnek nacistického nadšení, který vzplanul po promítání nacistických filmů, úplně zhasl při uvádění důkazů o promyšlených masových vraždách na včerejším a dnešním zasedání. Před zahájením dnešního dopoledního jednání se snažil Baldur von Schirach, bojuje sám se sebou, chytit pozůstatku cynismu a skepce k celému procesu naočkovaných mu Göringem. Velice pochybuji, že by si některá německá žena dala vědomně udělat stínítka na lamp z lidské kůže, řekl. Tak si je za ní dal udělat německý muž a ona to vzala jako samozřejmost, odvětil jsem ostře. Jaký je v tom rozdíl? Širach se opřel o opěradlo, se zbabělým pohledem. Kajtel zachytil můj pohled a šeptal: Furtbár, furtbár, strašné! Očima i zvednutýma rukama naznačoval, s jakým odporem celou věc odmítá. Dopolední jednání. Major Walsh četl ještě několik výňatků z důkazového materiálu o vyhladovění a vraždění Židů v Polsku z Frankova deníku, že odsuzujeme milion dvěstě tisíc židů k smrti hladem, poznamenávám jen na okraj. V případě, kdyby židé hladem nepomřeli, je samozřejmě, že to bude mít za následek urychlení protižidovských opatření. Ze zprávy generála SS Stropa o likvidaci varšavského geta. Citace. Proto jsem se rozhodl zničit celou židovskou čtvrť zapálením všech bloků. Často zůstávali židé v hořících budovách tak dlouho, až pro nesnesitelné horko a nebezpečí, že uhoří zaživa, raději vyskakovali z vyšších poschodí. Se zlámanými kostmi se pokoušeli přelézt přes cestu do obytných bloků, které ještě nebyly zapáleny a nebo hořely jen z části. Také pobyt v kanálech byl už po prvním týdnu velmi nepříjemný. Velmi mnoho židů, jejich počet se nedal zjistit, bylo usmrceno, když byly vyhozeny do vzduchu kanály a bunkry. Jen vytrvaným a neúnavným úsilím nás všech se nám podařilo pochytat 56 065 židů, kteří byli pak evidentně pobyti. K tomuto poštu je třeba připočítat mnoho židů, kteří přišli o život následkem výbuchu a požáru. Spočítat ovšem je nebylo možno. Přestávce vykřikl Jodl silným hlasem. Ta hnusná, drzá, esesácká svině. Představte si, že napsal 75-stránkovou nabubřovou zprávu o malé vyvražďovací akci, Zatímco velká polní tažení, kde bojovali vojáci proti dobře vysvědčenému a vyzbrojenému nepříteli, odbude na několika stránkách. Mluvil jsem s Frankem o jeho cynických prohlášeních, kde říká, že nechá milion židů vyhladovět přes stanovené příděly. Přiznal, že vyslovil takováto prohlášení, když byl zaslepeným nacistickým fanatikem. Když však byl zajat, odevzdal všechny svoje deníky a záznamy americké vojenské zprávě, aby se pravda o všech těch hnusných věcech dostala na veřejnost. Ať se stane, co se stane. Major Walsh pokračoval v četbě důkazového materiálu o vraždění židů v Treblince a osvětimi. Polský dokument. Všechny oběti se museli úplně svajet si, byzout, šaty a boty se pak pozbírali, načež všechny oběti napřed ženy a děti nahnali do komor smrti. Malé děti tam jednoduše házely. V době, kdy se toto dělo, napsal si guvernér Frank do svého deníku ke dní 16. prosince 1941 toto. Židé jsou pro nás mimořádně škodliví jedlíci. Máme jich v generálním guvernementu asi 2 miliony, a v lednu 90, 1944 píše Dnes máme v generálním guvernementu ještě asi pořád 100 000 židů. Polení přestávka. Jak u Geringova, tak u Frankova stolu byl předmětem hovoru Hitler. Hess a Ribbentrop, sedící u Frankova stolu, nadhodili otázku, zda Hitler o tom všem věděl. Frank výsměšně odpověděl, že by to přeci jinak nebylo možné. Tvrdil stále, že to všechno se dělá na Hitlerovi příkaz. Mezitím Keitel nadhodil u Geringova stolu otázku, zda vůdce neměl zůstat až do konce při svých stoupencích a nést odpovědnost za své rozkaz. Pomyslete však na jeho postavení, řekl Gering v zoufalé snaze, brzdit otevřenou opozici v řadách obžalovaných. Ano, postavení hlavního válečného zločince, řekl jsem, stoje mezi oběma stoly. A je to jak chce, byl přece hlavou našeho státu. Nemohl by snést, aby stanul před zahraničním soudem. Vždyť se vůz znali, byl by první, kdo by vstal a řekl, já jsem dával rozkazy a beru všechnu odpovědnost na sebe. Ale raději bych desetkrát zemřel, než abych viděl německého vůdce tak poníženého. Zdálo se, že ostatní vůbec nedojela tato dramatická Göringova lojalita. Frank odpověděl ostře přes stoly. Už i jiní vládcové stály před soudy. Tím poprvé od zahájení procesu dal otevřeně najevo, že nesouhlasí s Geringem a zlostí celý zčervenal. On nás do toho dostal, a nezbývá nám nic jiného, než říci pravdu. Keitel, Denis, Funk, Širach náhle vstali a odešli od Geringova stolu, což obvykle nečinili. Gering zůstal u stolu sám. Aby to zastřel, vstal a šel ke mně, jako by chtěl pokračovat v rozhovoru se mnou. Víte, řekl důvěrně, nechci přehánět svou lásku k vůdci, vždyť víte, jak se mnou nakonec nakládal. Ale nevím, co mám říci myslím, že do posledního půl roku, nebo tak asi, přenechal všechno Himmlerovi. Museli však mít stejný názor, jinak by se nemohli dít přece tak hrozné věci a v takové míře, poznamenal jsem. Domnívám se, že Himmler asi hlásil tolik a tolik mrtvých z nevyhnutelných důvodů nebo nějak podobně. A za války, kdy je tolik mrtvých na každé straně, nevím, nevím. Šel jsem od něho pryč. <kly> Širach se přidal k Fričemu, Špérovi a Sajs Inkvartovi. Vyměnil si se mnou několik vtipů o tom, <kly> že Hitlerova mládež stárne, šediví a přichází k rozumu. A pak ale řekl váš, nebudeme nikdy žít dost dlouho, abychom využili naši nově objevenou moudrost. Po dnešním dni je všechno ztracené. Nedivil bych se soudu, kdyby zkrátka a dobře řekl všem hlavy dolů. <těk> I když je několik nevinných mezi dvaceti, jaký bych v tom byl rozdíl vzhledem k milionu zavražděných? Slyšel jsem, že včera četli váš výdenský projev. Ano, ten, o něm jsme mluvili v našem prvním dlouhém rozhovoru. Bezmocně pokrčil rameny. Dnes to už je příliš pozdě. Znovu se začal mluvit o Hitlerovi. Už jsem vám říkal, že jsem měl dojem, že se v roce 1943 zbláznil, řekl Širach Fričemu. Já jsem si to ostatně myslel už ve 42. odpověděl Friče. Bylo na čase vrátit se do soudní síně. Cestou dolů vybízelo Frank otevřeně ostatní, že je třeba říkat plnou pravdu, aby ji poznal německý národ i celý svět. Rosenberg se snažil použít opět staré taktiky. Vracel se ke spojenecké agresi a tvrdil, že Amerika bude mít stejné rasové problémy. Díval se na Špéra, doufaje, že ho morálně podpoří. Ale ten se mu vysmál do očí a sarkasticky mávl rukou. Odpolední jednání. Kapitán Harris četl, četl další výňatky z Frankova deníku. S Polskem je třeba zacházet jako s kolonií. Poláci budou otroky Velkoněmecké říše. Musíme vyhobit, vyhobit všude, kde je najdeme a kde je to jen trochu možné. 15. a 16. prosince víkend ve vězni. Navštívil jsem opět všechny vězně v jejich celách, abych zjistil jejich reakci na schromáždění faktický materiál, a jejich stanovisko k Hitlerovi a straně vzhledem k novým odhalením. Rosenbergova dcera. Rosenberg byl jako obyčejně celý zmatený. Když jsme se ho s Kelim zeptali, zda nám chce něco říci. Přirozeně, přirozeně je to hrozné, nepochopitelné celá tato věc. Nikdy bych nevěřil, že se všechno takhle zvrátí. Nevím, nevím, je to hrozné. A v takovém rozsahu to musel vůdce vědět a dávat k tomu rozkazy? A nebo to dělal Himmler s vůdcovým souhlasem? Co soudíte o Hitlerovi nyní? zeptal jsem se ho. Co si myslíte dnes o programu strany, když vidíte výsledky? Rozmerka si minutu mečel. Hleděl k zemi, mnul si ruce a škubal rameny. Nakonec řekl: Nevím. Zdá se mi, že se to všechno dostalo jinam. Mohu vás ujistit, že na začátku jsme neměli v úmyslu zabíjet nikoho. Vždycky jsem byl zastáncem pokojného řešení. Měl jsem projev před deseti tisíci lidmi, jenž pak vyšel tiskem a dostal se mezi masy, v němž jsem hlásal mírové řešení. Židé měli být odstraněni ze svých vlivních pozic, ale to bylo všechno. Například Místo toho, aby židovští lékaři v Berlíně tvořili 90% všech lékařů, chtěli jsme je omezit jen na 30% nebo podobně. I tak by to bylo velkorysé číslo. Neměl jsem ani potuchy, že by to mohlo vést k takovým strašným věcem, jako byly masové vraždy. Židovskou otázku jsme chtěli vyřešit mírovou cestou. Dovolili jsme dokonce 50 tisícům židovským intelektuálům vystěhovat se do ciziny. Tak, jako jsme chtěli Lebensraum pro Němce, myslel jsem, že také židé by měli mít svůj životní prostor. Ovšem v mimo Německo. <kým> Bylo by bývalo marné pokoušet se je vystěhovat do Palestiny, protože by to napřed znamenalo vystěhovat 800 tisíc Arabů z této země pomocí britských bajonet. A kde jste myslel, že by mohli najít svůj životní prostor? No, věděl jsem, že je postali na východ. A slyšel jsem, že žijí v táborech s vlastní samozprávou a že se nakonec umístí někde na tom východě. Nevím. Netušil jsem, že to bude vyhubení v pravém slova smyslu. Chtěli jsme je jen vyloučit z politického života v Německu. Mnozí židé očekávali hned na začátku drastická opatření. Ale když zjistili, že k ničemu takovému nedošlo, někteří z těch, co odešli, se zase vrátili. I když budeme vyloučeni z politického života, přece jen se uživíme, říkali si. Strana zpočátku nepoužívala žádných drastických opatření. Potom se však vyvinula taková situace, že se mi věci pros, prostě vymkly z rukou. Židovsko-demokratický zahraniční tisk začal štvát proti straně, a urychlil tím celý proces. A potom zavraždění von Ráta, jinak poznámka Ernst von Rát, byl třetí tajemník německého velvyslanectví v Paříži. Zastřelil ho 7. listopadu roku 1938 17-letý Polák Herschel Grinchpán. Můžete samozřejmě říci, proč jste to nechápali jako zločin jednotlivce? Nevím. Bylo to samozřejmě možné. Vypadalo to však jako odpověď židů na řešení židovské otázky v Německu. A tehdy začala odvetná opatření. Já jsem ve skutečnosti neměl nic společného s norimberskými zákony. Četl jsem je až tehdy, když byly předloženy řížskému sněmu a pochopitelně jsem nemohl stát řížském sněmu a říct si protestuji. To bylo naprosto vyloučeno. Šachtová cela. Dále je plný optimismu. Or a, a, a čilí. Domnívám se, že si ostatní začínají uvědomovat, co je čeká. Já si nemusím dělat žádné starosti, jenom doufám, že to půjde rychle a že to budu mít brzy za sebou. celá. třása se, jako kdybych ho přišel mučit. Zvedl ruce a začal se hájit chvějícím se hlasem. Chtěl bych vám říci, že o těch věcech jsem vůbec nevěděl a že jsem s tím neměl vůbec nic společného, dokonce právě naopak. Chtěl jsem pro cizí dělníky vytvořit, pokud možno, ty nejpříznivější podmínky. Co si, Herr Saukl, myslíte o Hitlerovi dnes? Těžko říci. Máme různé názory na to, zda o tom Hitler věděl, nevím. Není však pochyb, že Himmler tyto věci dělal a že je nelze nijak omluvit nemohu jen pochopit, jak je to možné. A k otázce zneužívání cizí dělníků, za to jsem skutečně nebyl zodpovědný. Byl jsem jakousi agenturou pro námořníky. Když pošlu dělníky na loď, nejsem zodpovědný za případné brutální zacházení, k němuž dojde na lodi bez mého vědomí. Na Hitlerův rozkaz jsem jen posílal dělníky na různá místa, například do krupových závodů. Není to moje vina, že se tam s nimi později špatně zacházelo. Chápete mé stanovisko? Ony věci jsou skutečně hrozné. Štrajchrova cena. Stejně beznadějně fanatický jako dosud. Nezdá se být Štrajchr vůbec dotčen množstvím důkazů, které u všech ostatních vyvolaly hanbu, nebo aspoň rozpaky a potřebu se hájit. Víte, Musím říci, o čem jsem přesvědčený, odpověděl, když jsme se ho s Karim ptali, zda by změnila linii, kdyby byl předvídal, k čemu dojde. Konečně i v Talmudu se židům přikazuje, aby si zachovali čistotu rasy. Dokonce sionistický vůdce Theodor Herzl řekl, že všude, kde jsou židé, je i antisemitismus. Židé dělají velkou chybu, když zemne udělají mučedníka, uvidíte... Já jsem ten problém nevymyslel, existoval už staletí. Zažil jsem, jak se židé tlačili do všech sfér německého života a řekl jsem si, že musí být odtud zase vytlačeni. Ostatně, až si přečtete Talmud, uvidíte a tak pokračuje dál a dál. Je to jako stálá neurotická posedlost nebo organická psychóza. V jeho chování není ani sadismus, ale ani stud, jen chladnokrevná apatická pose. Špérova cela. Špér byl klidný a rozumný jako obvykle. Když jsme se ho zeptali, co si myslí o Hitlerovi nyní, odpověděl. To co jsem si myslel v posledních měsících války. Dnes však ještě něco mnohem horšího. Sovětská destruktivní síla, která nebrala žádný ohled na německý národ. Už se vám říká, že u nebyl byl vyřízen, když dal příkaz, aby byl zničen všechen německý majetek, a když řekl, že německý národ si nezaslouží přežít válku, když ji nedokázal vyhrát. Některé věci ze soudního jednání mě překvapily. Za prvé jeho projev z roku 1937, kde říká, že válka musí přijít, za mého života. Za druhé důkazy, že polský incident byl vlastně provokací provedenou SS, jak dosvědčila houzen. A za třetí rozsah a utajení Himmlero a vražedného systému. Když jsme pak hovořili o německém zbrojení, citoval nám čísla, jak se za jeho úřadování zvýšila zbrojní výroba. Připomněl, že po porážce Německa varoval americký strategický bombardovací kontrolní úřad, před japonským obklíčením. Naše strategické bombardování přizpůsobilo za války jeho ministerstvu mnoho starostí, zejména přesné americké denní cílové bombardování. Když jsme začali mluvit o atomové bombě, řekl, že věděl, že na ní pracujeme, protože jsme měli k dispozici některé jejich atomové fyziky i potřebné suroviny. Nevěděl prý však, jak dílo pokračuje. Také my jsme bombu připravovali, ale ještě nám chyběla celá léta k dosažení cíle. Řekl jsem mu, že mi Gering vyprávěl, že byli za námi pozadu jen o několik měsíců. Gering! Prosím vás, ten nemá o vědě ani ponětí, ale hlavně rád a hodně mluví. Hovořil jsem s ním o prvním pokusném modelu tryskového letadla a on hned běžel Gritlerovi a nasliboval mu, že za tři měsíce bude mít 500 tryskových letadel. Tak naprostý nesmysl. Myslel, že takové přehánění pomáhá podporovat vůdcovu neochvějnou víru v zázrak, jenž mu vyhraje válku. Funkova Funk byl zkleslý jako vždy. Typický obraz bídy. A se už nedá snést na věky je Německo potupeno. Věřte mi, to je horší než jakékoliv důsledky procesu. Nahlas si povzdechl. Myslíte si, že jsem měl tušení o vraždění výfukovými plyny v autech a o podobných hrůzách? Přísahám, že jsem o těchto věcech uslyšel poprvé v Mondorfu, ve vězení. Dělal jsem, což jsem mohl, abych zamezil bezpráví. Zabránil jsem, aby Německu bylo vydáno belgické zlato, jež bylo ve Francii v protože otázka vlastnictví nebyla jasná. Stejně tak jsem zachránil znehodnocení Franku za okupace. Tímto jediným činem jsem zachránil Francii víc hodnot, než představoval všechen vyvlastněný majetek. Jediné, co si mohu vyčítat, jak jsem vám už konečně říkal, je, že jsem se roku 1938 nevzdal úřadu, když jsem věděl, že se drancuje a plení židovský majetek. Ale dokonce i tehdy jsem ještě předpokládal, že židé dostanou spravedlivou náhradu za svůj zničení majetek. No já to vacela. Hitler byl hář, samozřejmě. Bylo to stále jasnější. K pravdě neměl prostě žádný respekt. A přece to nikdo na začátku nepoznal. Byl, jak se říká, fascinující demagog. Ano, oklamal mnoho lidí. Své spiknutí musel připravovat se svou malou skupinou pohůnků uprostřed noci. Já jsem nikdy nedokázal být tak dlouho vzhůru jako on. Někdy mě volal v jednu, ve dvě nebo dokonce ve tři hodiny ráno. V těchto hodinách se asi konaly tyto tajné porady s Himmlerem a Bormanem. Titlova celá. Řekl, že je duševně na tom špatně. Umírám hambou. Je to potupné, hrozné. Věřil jsem, že aspoň Wehrmacht si počíná čestně, ale i ten je zostuzen. Byl jsem příliš pevně spoután se stranickými organizacemi. Například ta strašná záležitost varšavského geta. Jen si představte, že strob hlásil inženýři brané moci ve věrném bojovém kamarádství spolehlivě podporovali SS při této akci a tak dále a tak dále. Mohl bych přísahat, že armádní velitel, jenž mu poslal tyto techniky, neměl nejmenší tušení, na jakou špinavou práci je poslal. Škoda, že jsem nestrávil více času v poli. Většinou jsem byl pořád Hitlerově star hlavním stanu a když jsem odjel na frontu, informoval jsem se jen u generálů. Měl jsem si zjistit, co se dělo na nižších stupních. Ale jaký to má smysl dnes, co říkám? Teď už je pozdě. Co si myslíte nyní o Hitlerovi? Pochybujete, že o tom věděl? Nebo že dával rozkazy k takovým ukrutným zločinům? Musel to dělat. O tom nelze vůbec pochybovat. Nyní je mi jasné, proč mi vždycky říkal, abych se nestaral o policejní záležitosti. Když se někde něco stalo, říkal, to se vás netýká, vy jste přece voják. Nevěděl jsem pochopitelně, že plánuje tak hrozné věci a že příslušníci brané moci byli do nich zapleteni. Kdybych to byl věděl, řekl bych mu, mein Führer, dále už nespolupracuji. S takovými věcmi nechci nic mít. Odvolejte mě, prosím, z mého místa. Jinak mě ráno nenajdete naživo. Ale on se mi nikdy nesvěřil. Ne. Mluvil třemi s různými jazyky. Jedním s Wehrmachtem, jedním se stranickými vedoucími, s nimiž diskutoval o svých skutečných plánech a jedním s říjským sněmem, který mu sloužil jako hlásná trouba pro veřejnost. Jeho program se stával ze tří hlavních zásad, jež měli nakonec za následek zkázu a potupu Německa. Potlačení církví s pokryteckým heslem: Každý musí najít spásu své duše svým vlastním způsobem. Za druhé, brutální prohlásedování Židů a za třetí, neomezená moc gestapa. To je dnes všechno jasné. Kajtl učinil pohyb, jako by odháněl mlhu před očima a pak bezmocně pokočil rameny. Dnes už je na všechno příliš pozdě. Když jsem odcházel, Stál jako obyčejně v pozoru, ale říkal velmi zbědovaně. Dovolte mi, prosím, abych s vámi mohl občas pohovořit, dokud ještě nejsem odsouzený zločinec. Nepohrdejte se mnou úplně. Navštívte mě někdy. Dává mi to jistou morální podporu, abych mohl snášet tuto bídu. Abych mohl vůbec s někým aspoň hovořit. Geringova cela. Hovořil jsem s Geringem dvě a půl hodiny o všem možném, od osobních záležitostí až k rémovu krvavému puči roku 1934. Na konci týdne projevoval Gering ve své samotě velkou touhu vymluvit se. Snažil se dokázat, jako už několikrát, že usiloval do poslední minuty zabránit válce s Anglií. Jen dávejte pozor, Ribbentropa hraní mrtvice, až se dozví, jak jsem obcházel diplomatické cesty. Podal mi knihu, kterou napsal jeho švédský, švédský prostředník dálerus, Rus, níž podrobně popisuje tajné snahy navázat jednání mezi nimi a Angličany. Řekl, že to předloží soud. Dále mluvil ze široka o německé mocenské politice vůči Británii a tvrdil, že německá politika neposilovala Japonsko na úkor Británie. Ve skutečnosti jsme neměli velkou radost, když Japonci obsadili Singapur, protože jsme věděli, že dříve nebo později dojde k boji mezi evropskou a azijskou mocí. S Japonci jsme se samozřejmě neměli v lásce, ale za války je třeba získat spojence bez ohledu na tyto věci. Darovanému kuni na koni na zuby nehleď. Potom jsme začali mluvit o působivosti důkazového materiálu, který byl projednáván minulý týden. Ano, ano, vím. Bude to čím dál horší a bude to tak pokračovat dále, než staneme my a povíme soudu naší verzi celé historie. Ale víte, co se mě dotklo ještě víc než film o koncentračních táborech? I když i to bylo zlé, ona krátká scéna před Volksgerichtem, tedy Lidovým soudem, z průběhu soudu nad Spiklenci z 20. července, což byla příprava atentátu na Hitlera. Jemuž předsedal ten tlučhuba Freisler. Řeknu vám, že jsem hanbou umíral. Už dříve jsem slyšel, že ten lidový soud byl temnou záležitostí, ale zvedal se mi žaludek z toho, jak ten soud se řval na obžalované, kteří ještě nebyli odsouzeni a byli přece německými generály. Zdálo se, že tento film na něho zapůsobil ještě více, než jak by se dalo čekat i při jeho lásce k vojenskému stavu, nebo stejném pocitu obžalovaného předsoudu. Zajímalo mě, zda se cítí nějak vinen v souvislosti s atentátem a proto jsem se ho zeptal na jeho tédejší vztah Hitlerovi. Nechápu, proč ho stále ještě podporujete ve všech důkazech o jeho zodpovědnosti za zkázu a vraždění, které uvrhl na Německo. Myslím, že národ to sotva ocení. Pak neznáte lidi tak jako já. Kdybych se teď vzdal svých názorů, když jsem ho dříve podporoval, lidé by mě jen odsoudili. Kdo ví, jak bude všechno vypadat za takových 50 až 100 let, bude se na něho, tedy na Hitlera, pravděpodobně vzpomínat jako nejkrutější a nejvíce nenáviděné monstrum 20. století. Ano, mohl být krutý a nenáviděný, ale jiným způsobem. Nemohu vůbec pochopit, že skutečně dělal takové věci. V posledních dvou letech se choval i ke mně krutě a nenávisně, jak už jsem vám konečně vyprávěl. Někdy skutečně zuřil a s takovým pohrdáním a tak sprostě mluvil o naprosté nespůsobilosti a neužito, neužitečnosti letectva, že jsem se červenal a bylo mi na nic. Takže bych býval raději šel na frontu, jen abych se vyhnul těmto scénám. Víte dobře, že jsem už nemohl nic dělat, když jste získali převahu ve vzduchu. Pak mi však přikázal, abych se zúčastnoval jeho štábních porad v hlavním stanu, jako kdybych chtěl říct si: Tady stůj a poslouchej a ať tě čerbere. Taková zlomyslnost. Ličil tuto příhodu tak vášnivě, že nemohlo být pochyb o tom, jak hrozně tyto věci působily na jeho samolibost takže jsem ho stále více podezříval z loyalty k vůdci. Později dal rozkaz, jak víte, abych byl zatčen a zastřelen, dodal hněvivě. Pravděpodobně vás podezřívá, že jste měl také prsty v atentátě z 20. července, řekl jsem. Možná, že Borman něco řekl. Vrhl na mě zvláštní pohled a přešel moji poznámku velmi rychle, až příliš rychle. Ano, no, vím dobře, že nakonec o tom byl přesvědčen, ale pořád nevím, jak mohl dát rozkaz k těm masovým vraždám. Stále o tom uvažuji. To je záhada. Chodil sem a tam po celé. tiskly si pěsti na čelo, jako kdyby si chtěl něco vtlouci do hlavy. Hraje to až příliš dramaticky, řekl jsem si. Byl ale schopen brutální surovosti Vzpomeňte krvavé Rémovy aféry roku 1934, řekl se. Při vyslovení Rémova jména Málem Gering vyletěl z kůže. Rém, Rém, nemluvte mi o této špinavé homosexuální svini. To byla ta pravá klika perverzních krvelačních revolucionářů. Ti měli hlavně vinu na tom, že strana vypadala jako banda lumpů, jejich divoké orgie, bití židů na ulicích a vytloukání oken. Oni, začali hned na začátku dělat to, co se dělalo pak pod tlakem válečných událostí. Ti by vám ukázali skutečnou krvavou revoluci. Chtěli likvidovat celý důstojnický sbor, vedení strany a pochopitelně všechny židy, všechno v jedné obrovské krvavé lázni. Jaká to byla banda perverzních lotrů ta S.A. Bylo zatraceně dobře, že se mi zlikvidoval. Jinak by byli oni po nás. Brutální gangsterská stránka jeho charakteru se jasně odhalila, když spadla z něho jeho žoviální maska. Chodil sem a tam po celé vězdeckých kalhotách, košili a pantoflích, divoce gestikoloval, s očí mu plála nenávist. Nedělal jsem žádné ceráty. Přistoupil jsem k tomu kapitánovi S.A. a řekl jsem mu, máte zbraně? Kde pak, her, policajní šéf? Řekla mi ta svině. Mám jen tu pistoli, na kterou mám od vás povolení. A pak jsem našel v pěvnici celý arzenál, který byl větší než celá výzbroj pruské policie. Rozkázal jsem svým lidem, aby toho lumpa sebrali a zastřelili. Byla to banda z rácovských hrdlořezů. Myslíte, že by mi starý, dobrý Hindenburg poslal druhý den blahopřání? Kdyby si nebyl, hned uvědomil, že jsem vlastně zabránil katastrofě. Pozoruhodné, že si Hitler vybudoval svou organizaci s pomocí takových mizerů, kdy chtěl skutečně jen zákonnost a pořádek. Myslím, že si to tehdy ještě neuvědomoval. Museli jsme je odstranit, abychom mohli vybudovat stranu a říši. Právě v tomto okamžiku vešel strážný a žádal ho o nádoby najít. Chystal jsem se k odchodu. Budeme mít ještě čas a dost času o tom hovořit, než vynesou rozsudek, řekl jsem. Rozsudek smrti, víte, řekl se svým starým spupným cynismem. To je mi úplně jedno, ale moje čest v dějinách, ta pro mě znamená všecko. Chytrácky se usmívám. Právě proto jsem rád, že Denic musel podepsat kapitulaci. Nechtěl bych, aby v budoucnosti to bylo spojeno s mým jménem. Národ nikdy nevzpomíná v dobrém na vůdce, který uznali, kteří uznali porážku. A smrt? K čertu! Nebál jsem se smrti o svých 12 nebo 14 let. Hesovacela. Hes odmítl jít na odpolední procházku. Raději chtěl zůstat ležet a přemítat. Z mé návštěvy však měl radost. Nejdříve mě požádal, abych mu dal znovu test paměti, tedy číselné řady. Dokázal opakovat osm čísel zpředu a sedm pospátku. Takže prokázal lepší schopnost soustředění než bezprostředně po obnovení paměti. Můžete nyní lépe sledovat jednání? Ano, ano. Nyní mohu všechno jasně sledovat. Ze začátku, když jsem paměť vrátila, mi nebylo všechno tak jasné. Dnes už ano. Nějak se zjevně nesnažil trvat na původní verzi že celou dobu jen simuloval. Zdálo se, že si všechny nechával přitom, že nešlo jen o simulování, i když se jasně bránil jakémukoliv názloku duševní poru. Na mou otázku, co si myslí o schromážděném průkazně materiálu, řekl, je naprosto nepochopitelné, jak se to všechno mohlo stát. Co si nyní myslíte o Hitlerovi? Nevím. Domnívám se, že každý genius má v sobě démona. Nemůžete, to, nemůžete mu to mít za zlé, je to prostě v něm. Dále o této myšlence uvažoval, ale zjevně se mu nechtělo říci víc. Pouze dodal, je to všechno velmi tragické. A já mám aspoň zadestí učinění, neboť jsem se snažil učinit něco pro ukončení války. Měl zájem o americkou formu vlády. Seznámil jsem ho slušně s volebním systémem zákonodárné, soudní a výkonné moci, i způsobením její protiváhy. Chtěl vědět, zda prezident může kdykoliv rozpustit kongres. Řekl se mu, že je to nemožné. Kongres je pod stálou kontrolou voličů pomocí voleb a veřejného mínění a členové kongresu jsou zásadně odpovědní lidu, jež zastup. Národní socialismus měl v sobě také něco dobrého, řekl. Zrušení třídních rozdílů a sjednocení národa. To snad byla původní myšlenka, ale pak jste ji nahradili pochybným systémem rasové teorie, což bylo mnohem horší. Souhlasil. Jeho souhlas vyplnul z pasivní poddajnosti dát se ovlivnit a zreakce na momentální myšlenku. Ano, je to pravda. Mělo to právě opačný účinek. Pak jsme začali diskutovat o rasové psychologii. Dokazoval se mu, že ameriští psychologové a antropologové zkoumají podrobně otázku rasových rozdílů a získali mnoho důkazů, že tzv. rasové psychologické rozdíly jsou obyčejným výsledkem rozdílného prostředí a že tedy teorie o panské rase je přímo směšná. Souhlasil, že Němci se asi dopustili chyby se svou rasovou politikou. Tak to byly hesový názory z neděle 16. Pr... Když nadešel čas jít na bohoslužby do kaple, Hes tam odmítl jít. Řekl, že nikdy neuznává žádné náboženství a že ani nyní se nepodá jen proto, že je před soudem, kde mu jde o život. 17. prosince odpolední jednání. Pulkovník Story popisoval opatření nacistické strany k potlačení křesťanství. Hesův nástupce Bormann vytýčil stanickou linii vůči křesťanství v tajných směrnicích pro župní vedoucí, to byli gaulajteři. Říká se v nich, národní socialismus a křesťanství převzaté ve všech podstatných bodech od židů a dále všechny vlivy, které by mohly oslabit nebo dokonce poškodit vládu lidu představovanou vůdcem a stranou NSDAP, je nutno likvidovat. Všechny církve byly potlačovány Tisíce kněží a duchovních byli poslány do koncentračních táborů. Papež Pius XI. věrně charakterizoval roku 1937 národní socialismus jako spupný odklon od Ježíše Krista, odmítnutí jeho učení a jeho spasitelského díla jako kult násilí, zbožňování rasy a krve, potlačování lidské svobody a důstojnost. Kapitola 2. Vánoce ve věznici. 22. prosince. Frankovo pokání. Frankova celá. Frank klidně pokuřoval ze své dýmky. A když jsem vstoupil, přátelsky se. Právě jsem se přel s Ribbentropem. Nemá to smysl. Tito lidé prostě nechápou význam tohoto procesu. Snažil se mi namluvit, že válka byla nutná a nevyhnutelná. Umíte si to představit? Po důkazech že si Hitler přál? A ho má zlost, že jsem mu odevzdal ty deníky, těch čtyřicet sešitů. Co je s vámi? Proč jste je nespálil? Ptal se mne. Což on ví, co je pravda? Co jsou vyšší hodnoty? Vzpomínám si, jak jsem se rozmýšlel, když nás nepřítel obklíčil. Snažně mě prosili, abych se spálil dřív, než mě zajmou. Poslouchal jsem právě hudbu, když jsem se rozhodl. Bylo to Bachovo oratorium, pašie svatého Matěje. Když jsem slyšel Kristův hlas, jako by mi někdo říkal, cože, postavit se před nepřítele s falešnou tváří? Před Bohem nelze skrýt pravdu. Ne, pravda musí být najevo, jednou pro vždy. Nedávno jsem se přel s zda by Hitler měl stát před soudem za své činy. Zdá se, že nikdo nechápe, že nezbývá nic jiného, než říkat pravdu. Snad kromě Sajs A co Friče a Špér? Ano, ano, ti to taky chápou. Tento proces, to jsou muka. Takové hrozné věci se krevně odhalují před námi a celým světem. Věci o nich jsme věděli, Věci, o kterých jsme ale nechtěli vědět. A člověk se propadá hambou. Podíval jsem se mu tázově do očí. Pojem slova hanba se mi stával jasnějším, když pokračoval. Ano, ano, hanba je zničující. Takový noblesní lidé, soudcové i zástupci obžaloby. Takový slušní lidé, angličané, američané. Zvláště ten vysoký noblesní angličan. A oni sedí naproti. A já tady mezi takovými odpornými lidmi jako Streicher, Göring, Riebentroch, ach, opravdu vzdychl, co mohu dělat. Jsem rád, že aspoň vy a Páter Sixtus si přijdete se mnou pohovořit. Víte, Páter Sixtus je zázračný člověk. Nazval bych ho panou, kdyby se to o muži dalo říci. Tak soucitný, jemný, panenský, Víte, co si myslím? Náboženství je velká útěcha. Dnes má jediná útěcha. Těším se teď na Vánoce jako malé dítě. Víte, i když si někdy říkám v nejhlubším povědomí a podvědomí, zda tato víra v posmrtní život není jen přeludem a zda život v podstatě nekončí v chladném hrobě, rána a finish. Myslím, že je přece jen dobré, když se člověk až dokonce drží iluze. Kdo ví? Poprvé za dva měsíce mi tak odhalil trochu podstatu své náboženské reverze, již se podle všeho jevila jako naprosto upřímné pokání v jeho izolaci před procesem. Mám tak živé sny, pokračoval. Někdy slyším skutečnou hudbu. Nedávno jsem zrovna ve snu slyšel úderek z Bachova houslova koncertu. Houslového koncertu. Jasně a zřetelně bylo to kouzelné. Máte ještě sexuální sny? Nemám. Od té doby, co jsem má vyprávil ten sen s tím mořem a horami. Domnívám se, že přestali, jelikož se nemohou vyplnit. Znovu jsem zavedl řeč na otázku viny. Uvažoval jsem, jak jste mohl pronášet takové projevy a psát takové věci do deníku, když víte, že byly nesprávné. Nevím. Sám to neumím pochopit musí být ve mně nějaké základní zlo, jako ve všech lidech. Později vám to snad budu moci vysvětlit lépe. Dejte mi trochu času. Napíšu vám to, abyste to lépe pochopil. Masová hypnóza. Tato sotva vysvětlí. Airguides, ctižádost. Ta s tím měla hodně společného. Jen si představte. Ve třiceti letech jsem byl ministrem. Jezdil jsem si v limuzíně, měl jsem sluhy. Myslím, že jsem chtěl soutěžit s veliteli SS. A Hitler toto zlo v člověku pěstoval. Ano, bylo to skutečně fenomenální. Když jsem se díval v soudní síni na ten film, kde se líčí budování strany, byl jsem opět na okamžik nadšen proti své vůli. Tak lehko se dám ovlivnit, podivné. Sedíš před soudem s břemenem viny a hánby. Namáháš si mozek a hledáš vysvětlení, je se každého stébla. Pak se na objeví Hitler a ty zvedneš ruku. V té chvíli zvedl ruku, zavřel oči a nadrchl se, jako když se tonoucí chytá stébl. Na okamžik je člověk omámen a myslí si snad. Ale pak to přejde. Otevřeš ruku a ona je prázdná, úplně prázdná. Holá skutečnost hanby se den co den vrší před člověkem v úplně bezcitné soudní síni. Bože, jak si jsme to hlupáci. A tak to bylo s námi, se všemi. Nyní vidíme, jak toto nadšení bylo prázdné, když se na ně díváme střízlivě a podle mě řídka světových morálních hodnot. Ale tehdy jsme to nemohli vědět. Bylo to všude. A když se jeden zdroj nadšení vyčerpal, jiná událost, projev nebo vítězství posílili ilu záchanu. Už je to příliš dlouho. Nyní žijí z vypůjčeného času. Mohu ho využít k tomu, abych se kál před Bohem ze svých říchů. Ta polka se mě ptala, co bych dělal, kdybych nebyl odsouzen k smrti. Chtěl jsem mi říci, ale vám to povím. Vzal bych si život, takhle to dál nejde. Vyprávil jsem vám, jak mi jedna cikánka věštila roku 1934, že se nedožijí svého 50. roku. Vidíte tu čáru na mé ruce? Najednou končí, vidíte? Ano, říkala něco o velkém soudu, což se mi zdálo divné, protože jsem byl advokátem. A pak řekla, že se nedožiju 50. roku. Podivné, že? Mimochodem, proč jste se pokusil o sebevraždu, když vás zajali? Ano, ah, podřezal jsem se. Podívejte se, tady a tady. Zpočátku se mnou zacházeli dost špatně. A pak celá ta katastrofa, když Hitler odešel a opustil své přívržence. Když se všechno hroutilo, prostě jsem to nevydržel. 23. prosince Mocenská politika Geringova celá Měl filozofickou náladu a začal uvažovat o budoucnosti Německa a Evropy. Znovu opakoval svůj názor, že zákonitě existuje neustálý boj rozporných zájmů v mezinárodní mocenské politice, že Amerika nemá zájem na Evropě a že se proto nakonec stáhne a že tento kontinent se stane předmětem rozhodujícího boje mezi Británií a Ruskem. K čemu jsou tyto nekonečné konflikty a nenávist? Odpověděl se mu. Nemyslíte, že národy a lidé se mohou naučit žít bez konfliktu, z pouhého zájmu o zachování lidstva? Ne, na světě je příliš mnoho lidí, odpověděl pohotově. A pak dodal položertem, možná, že věda vyskoumá, jak místo potravy Živit lidstvo výživnými pilulkami nebo podobně? Pak zvážně napokračoval. Pro Anglii je naprosto nevyhnutelné, aby si na kontinentě udržela svou mocenskou rovnováhu nebo ho přímo ovládla. Pouze se 45 miliony obyvatel musí ovládat říši s půl miliardou obyvatel. Musí si udržet své životně důležité cesty přes středozemní moře a zabránit jakékoliv jiné mocnosti, aby zesílila do té míry, že by je mohla ohrozit. Chtěl jsem přesvědčit Anglii, že bylo v jejím zájmu, abychom s jejich souhlasem se stali vládnoucí mocností na kontinentě. My bychom jí byli zaručili volnou ruku v jejím impériu. Měli jsme také zájem, aby Anglie tvořila rovnováhu mezi ruským a japonským ohrožením. Už jsem vám říkal, že jsme neměli radost, když Japonci obsadili Singapur, ale Angličané vůbec nechtěli dovolit, abychom ovládli kontinent. Nyní si to budou muset vybojovat s ruským kolosem. Ale bojím se, že moc Británie je už na ústupu a že Rusko začíná právě snít o euroazijském impériu. Anglie se spoléhá na slabé spojovací cesty, jež musí chránit námořní mocí, která však už byla oslabena. Rusko se opírá o neomezené a stále rostoucí rezervy lidských sil. Rozhodovat se už nebude na moři, ale ve vzduchu. Myslíte, že Rusko si bude dělat starosti, když britské válečné námořnictvo bude bombardovat několik ruských námořních přístavů? To nemůže Rusku zabránit, aby neovládlo euro a získou říši od Francie po Čínu. Jen si pomyslete. Celkový počet obyvatel činí miliardu, skoro polovinu veškerého obyvatelstva světa. Rusko ani nebude muset podněcovat revoluce, aby získalo na vládu. Německo je nyní tak zbídačené, že socialismus je logickým důsledkem. Stalin měl na komunistickou revoluci brzdící vliv. Dokonce i vůdce to poznal. Ale kdo ví, jaký radikál by se mohl dostat k moci, kdyby Stalin náhle zemřel, říkával. Nevím, vývoj může pokračovat i mírovou cestou. Už existuje elita pravděpodobných kandidátů, kteří mají moc i vliv. Molotov a podobní. Víte, usmál se. Vždycky tu bude elita. Bez rozdílu vládní formy za komunistické vlády nebo jakékoliv jiné. Nejchytřejší a nejsilnější se nutně dostanou do čela. Zřejmě obhajoval sám sebe a byl velice spokojen se svou myšlenkou. Poznamenal jsem, že by bylo na místě, aby došlo k dohodě s Ruskem. Gering chvíli uvažoval, ale myšlenka vzájemného dorozumění se mu nelíbila. Nezapomínejte, že v Rusku je neomezená diktatura, jaká byla v Německu. A k tomu ještě věčný problém mocenské politiky. To se nedá obejít.